Přestaň. Nemůžu usnout. Ne, sér. Pořád přemýšlím nad smrtí. Kristova noho, už zase. Je mi 38, půlku mám za sebou, při nejlepším. Prosím tě, radši už spí. No jo. Jenže já mám ze smrti hrozný strach. Že tady ze mě nic nezbude. Nebudu tu už o moc díl, než jsem byl až doteď. A když si to představím, tak se dusím, jsem jako paralizovaný. Tak ty toho prostě nenecháš. Dneska jsem viděl psa. Obsal si to po chodníku a mě napadlo, tenhle čokl jednou pojde a ani o tom neví. Ten se ale má, co? Nebo nemá? Je mu líp, když neví, nebo kdyby věděl? Sakra blbej vořech, kéž by byl způsob, jak... Furt přemýšlíš nad smrtí? Ne, už ne.